Dobrý den, já se jmenuji Jan Baše, jsem autorem myšlenky revitalizace dvoru, který vám představíme. A musím tady představit ještě Petru Novotnou, která vlastně spolu se svojí kamarádkou Romanou Kurečkovou, která tady není dneska, tak se mi přihlásili po té, co jsem na Facebooku vlastně vyslovil zoufalý dotaz, jestli by mi s tím někdo nepomohl, protože nejsem ani zahradní architekt, ani stavař, takže naštěstí se mi ozvala Petra s Romanou a potom jsme společně v podstatě přistoupili k měsíční nebo ještě déle trvající práci, než vlastně vzniklo něco z toho, nebo to, co uvidíte. Takže tady vidíte, chceme se vejít také do milionu, což ty navrhovatelé, kteří zkoušeli něco většího, tak myslím, že došli taky k tomu poznání, že ten milion je strašně málo, takže jsme doporučovali městské části už panu Pecánkovi, že by to příště mohli třeba zvednout aspoň na 2, protože ten milion je hrozně málo. Takže první asi nejdůležitější věc je vám vysvětlit, kde ten vnitroblok, nebo dvůr, jak to budeme nazývat, je. V podstatě určitě ho zná jenom pár lidí tady, takže víceméně tady vidíte, nevím, kde je to ukazovátko, to je tohleto? Ano. Takže tady zase náš střed, ano, metro Strašnická, Kubánské náměstí a v podstatě je to na té křižovatky, tady pár obrázků ukážu, průběžná v Olšinách, na Hroudě a u Vesny. Takže to je jenom jako pro to představení bližšího místa. V podstatě park vypadá tak, jak teďka vidíte, respektive vnitroblok v bezvládním stavu. Vlastně nic se tam roky, desetiletí možná nedělo, spíš se jenom ty věci rozbíjely, stromy zanedbané a tak dále. Takže v podstatě jsme vytvořili návrh s tím prostorem, který vlastně má skoro 2000 metrů čtverečních, když to jemu dohromady dalo udělat. A tady bych předal slovo Petře. Tak cílem návrhu je vytvořit místo, které bude pro setkávání lidí, kde budou moci obyvatelé relaxovat, odpočívat. Bylo by to určené pro všechny věkové kategorie. Základem návrhu je návrh vnitroblok prosvětlit, obnovit zeleň, tím by se zvýšila bezpečnost, bylo by tam i sportovní využití a časem by se tam mohla vytvořit i nějaká komunita, která tam dřív třeba fungovala a teď již nefunguje. Návrh je založen na propojení vlastně celého toho vnitrobloku takové obále, který můžou využívat maminky z kočárky nebo malé děti z garážové. Ten je proti cestičkami, které spojují vlastně stávající chodník s odpočinkovými místy. Důležitý je ping-pongový stůl betonový a trampolína, pískoviště, jenom tak, když upravím si času moc není. Další projekt, co jsme tam ještě dali, jsou houpačky. Byly tam ještě další, ale ty jsme museli vyškrtnout právě z toho důvodu, že těch peněz je samozřejmě málo. Tady jsme byli na srovnání vizualizace a stávající fotografie, vlastně stávající cestičky a stávající konstrukce navýšení prádla bychom využili, posunuli bychom je. Zde je vidět posazení z pískoviště, trampolína. Na téhle fotografii vidět oprava zítky, která je tam stávající velmi rozpadlá, použil by se znovu stejné kameny, by se to opravilo. Na téhle fotografii je vidět, že bychom dodali zase lavičky, nějakou obnovu zeleně, trvalkové záhony, jak už tady byly řečeny, mouchovníky a nějaké pokrmné rostliny.
Na této vizualizaci je vidět vlastně vzadu houpačka a ovál. Došlo by tak k výraznému prosvětlení prostoru, tudíž by se i zvýšila ta bezpečnost, jak jsem již zmínila. No, zde ano, velmi temné zákoutí, podobně jako už tady jiné místa, jiné projekty. Zde pingpongový stůl a opět pohled do bloku. Takže ještě máme 1 minutu. Má tady celkový vlastně pohled, jak by to mohlo vypadat. Samozřejmě ty stromy tady a tak dále jsou takový unifikovanější, než tam jsou, ale o tom jsme tady neřekli hodně. V podstatě hodně by už udělalo jenom to, že by se ta zeleň sestříhala, vykácely by se třeba i suchý stromy, které tam v podstatě jsou i dneska nebezpečný. A už jenom to samo o sobě by ten prostor zkrásnilo. Jsou tady samozřejmě myšlenky toho, zase, aby ty věci tam vydržely a nebyly nezničený. Takže je tady možnost samozřejmě tady ten vstup do toho dvora, což je z té ulice u Vesny, případně zavřít a mít to tam na klíčky, ale to by samozřejmě muselo se už domluvit s tím bytovým družstvem, respektive se sdružením nájemníků, protože v současnosti tady ten z průběžná 7, ten vstup, který byl vlastně průjezdný, zavřeli. Takže teď vlastně tím zavřením i se událo to, že ten nitroblok je takový kompaktnější a opravdu by tam mohli chodit hlavně ty lidé z toho nitrobloku, protože víceméně lidi mimo praští nebo z větší dálky si myslím, že nemají šanci téměř zjistit, že tam nějaký dvůr je, nebo hezký nitroblok, nebo tam je trampolína, která třeba taky vlastně je taková jako vzácná záležitost. Takže já osobně samozřejmě to dělám částečně i sobecky pro sebe a pro své 2 dcerky. Určitě ale myslím, že kdyby tam ta trampolína byla, těch pár věcí k tomu, že by tam chodili i jiní rodiče rádi, nebo si tam sedli na lavičku, přečetli si něco z knížky a podobně. Takže to asi už náš čas vypršel, i když zatím nemáme stopku. Takže jenom můžu říct, že budeme rádi, když teda podpoříte jedním ze svých hlasů číslo 38. Pokud jsem pochopil, tak bude mít každý člověk víc hlasů než jeden, takže vlastně bude i lepší rozhodování, že člověk nebude muset jenom jednomu projektu dát hlas, ale třeba i více. Děkujeme za pozornost.